By me in my unmanifested form, this entire universe is pervaded. All beings are in me, but I am not in them. Ve své neprojevené podobě prostupují celým vesmírem. Všechny bytosti jsou ve mně, ale já nejsem v nich. So, the achintya beta beta tattva means inconceivably one and different simultaneously. Takže achintya beta beta tattva znamená ve stejnou dobu jednotný a rozlišný. This is the perfect, the ultimate theistic understanding. To je konečné a dokonalé teistické pochopení. Because it incorporates both the impersonal and the localized personal aspect, and then the personal aspect of the absolute in his own abode. Protože to zahrnuje zároveň neosobní, osobní lokalizovaný a osobní aspekt Pána ve svém původním sídle. It synthesizes the Lord, his energies and his expansions. To zdůrazňuje Pánovi energie a jeho expanze. Another verse that says the same thing is from the Srimad Bhagavatam, Vedanti tattvavidas tattvam yajganam advayam brahmeti paramatmeti bhagavaniti shabjate. That this non-dual substance, the absolute truth, is described in three features, Brahman, Paramatma and Bhagavan. Tady ta nedvojná substance, absolutní pravda, je realizována ve třech aspektech: Brahman, Paramatma a Bhagavan. So in one sense, Krishna is everything. V jednom smyslu je Krishna všechno. Sarvam kalvidam Brahma. Because everything is Brahman. Protože všechno je Brahman. Brahman means it has many meanings, but it means the all-pervading aspect of the Supreme. Brahman má spoustu významů, ale hlavní je, že je všeprostupující záře. It's coming from him, so it's in the ultimate sense everything is spiritual. To pochází z něho, to znamená, že v konečném případu všechno je duchovní. Because, for example, the energy, the sky. The sky is material energy, but you can't say that it doesn't exist or it's not real. Jako třeba energie nebe. Energie nebe můžeme říct, že neexistuje. It's still part of the Lord's manifestation. Ale stále je to část Pánovy manifestace. For example, in a country, you can say that the government is everything. Everything is the government. Znamená tak jako ve státě můžeme říct, že vláda je všechno a že všechno tím pádem je vláda. Because everything that's there inside the country is owned by the government, and it's controlled by the government, and it's everything. Protože všechno, co je ve státě, vlastní vláda, je kontrolované vládou a tím pádem patří vládě. If the government decides that we're going to take that land and do something with it, well then they just do it. Když se vláda rozhodne, že vezmeme tady tu zemi a něco s ní uděláme, tak to udělají. But then again, although they have the ultimate jurisdiction over everything, still they may say, no, everyone can own some land and you can own different things and you can take care of them. A i přesto, že mají svrchovanost nad veškerou zemi, tak můžou rozhodnout, že ano, můžeme rozdělit tady tu zemi na malá území pro každého a oni můžou to kontrolovat nebo ovládat. And then they make distinctions. This is government property and this is private property. A oni dělají rozdíl, tohle to je vládní vlastnictví a tohle to je osobní vlastnictví. But when
we look on a map, we see, okay, this is, the whole country is under their government. A když se koukneme na mapu, tak potom můžeme vidět, že celý stát je pod vládou vlády, no, pod kontrolou vlády. So in the same way, in one sense, everything is one with Krishna, and at the same time, simultaneously, it's different than Krishna. Takže stejným způsobem všechno je jedno s Krišnou a zároveň se je odlišné od Krišny. Because they're his manifestations, they come from him, so they're one with him in that sense. Takže protože všechno pochází z něj, takže v jednom smyslu jsou jedno s ním. But because he's not personally present in them, then it's considered different. Ale protože on není osobně přítomen v nich, proto se považují za odlišné. This word here, avastitaha, nacha aham teshu avastita. I'm not situated in them. Takže tady to načáhám tešu a vastitaha znamená, ale já v nich nejsem. All beings are in me because in one sense I'm everything. Všechny bytosti jsou ve mně, protože já jsem všechno. But then again, you can't say that everyone is Krishna. Ale nemůžeš říct, že každý je Krishna. When we're referring to Krishna's energies, of course he has multi-energies. Ale když se vztahujeme ke Krishnovým energiím, tak víme, že Krishna má mnoho energií. Parasha Shakti Vividhaiva Shuyute. But of those energies, 3 are prominent. Tady z těch všech energií 3 jsou prominentní. The impersonal, or shall we say the inferior material energy, Můžeme říct ta nižší materiální energie, that is called the apara prakriti. nazývá se apara prakriti. And then the living entities, like ourselves, we are the marginal energy of the Supreme. A živé bytosti, jako my sami, jsme okrajovou energií Pána. And then there's the superior energy, or the internal potency of the Supreme. A potom je vyšší energie, neboli vnitřní energie nejvyššího. So the Mayavadis, they say, no, everything is one impersonal. A Mayavadis říkají, že všechno je jedno neosobní. They summarize it all very, very simply. Everything is just Brahman, and there's no distinctions. And then if you ask, well, it seems like there's distinctions. A Mayavadis velice jednoduše to shrnují, že všechno je neosobní Brahman, ale když se jich zeptáme, ale jako mně to připadá, že tady jsou rozlišnosti. Brahma Satyam Jagan Mitya. They say no, Brahman is truth and Jagat, or the material energy, material world is all false. Ale oni říkají, že jenom Brahman je pravdivý a všechno ostatní materiální svět je falešný. So Vaishnavas don't accept that. Ale Vaishnavové to nepřijímají. Say no, it's the material energy, Jagat, it's also true, but it's temporary. A oni říkají, že materiální energie je dočasná. Because it emanates from the absolute truth, it's also truth. Protože emanuje z absolutní pravdy, je také pravdivá. But it has a different nature. Ale má odlišnou povahu. So we'll read a little bit of the purport here from this verse. Takže budeme číst trochu z významu. First of all, Srila Prabhupada's explaining that no one can understand the Supreme Personality of Godhead with his blunt material senses. Především Šla Prabhupáda popisuje, že nejvyšší osobnost božství nelze vnímat hrubohmotnými smysly. What we're discussing now, this achintya beta beta tattva, it's not possible for those who are not engaged in devotional service to understand it. Ale to, co teďka diskutujeme, je, že achintya beda beda tattvu, filozofii nemůže pochopit někdo, kdo není angažovaný v oddané službě. How will they understand it? Jak to mohou pochopit? It's not material knowledge. To není materiální poznání. What will they use to understand this spiritual knowledge when they're just using their mental
or intellectual capacity. Jak můžou pochopit duchovní poznání, když používají jenom mentální nebo intelektuální sílu? It's like if you want to view a television show, but you only have a radio. Chceš se dívat na televizní show a máš jenom rádio. You say, I'd like to show you a nice television program, but I only have a radio. Já ti chci ukázat pěkný televizní program, ale mám bohužel jenom rádio. So I'll show you on the radio. Tak ti to ukážu aspoň na rádiu. Nothing. Nic nemůžete vidět. You have to have the proper apparatus, the proper system. Musíte mít správný aparát, správný systém na přijímání. So they don't have the system. They have only material systems. Oni nemají žádný systém, mají jenom materiální systémy. So what is the spiritual system? What opens the door to this spiritual vision? Co otevírá dveře k duchovní realizaci, k duchovní vizi? Sevanmukhi jivado svayameva spratyata. When one engages in devotional service to Krishna. To otevření je možné, když se osoba angažuje v oddané službě Krishnovi. And as Lord Brahma says in Brahma Samhita, Premanjana churita bhakti vilochanena. When one engages with love and devotion, then the eyes become anointed with the salve of love. Takže když se někdo angažuje s láskou a oddanností, potom jeho oči budou potřeby láskou ke Krishnovi. Then he can see everything in proper perspective. Potom může vidět správně ve správné perspektivě. Krishna doesn't reveal himself to just anyone. A Krishna se nezjevuje jen tak někomu. Naham prakasha sarvasya yogamaya samavita mudho yam nabijanati loko mama jamavyam. Krishna says, I am not manifest to the fools and rascals, unintelligent. Já se nemanifestuju, Krishna říká, hlupákům, darebákům a neinteligentním. I only reveal myself. For them I'm always covered by my different energies. A pro ně jsem vždycky zakrytý mými různými energiemi. Personally, he doesn't reveal himself to non-devotees. Osobně se nezjevuje neoddaným. Now he'll reveal his impersonal feature to those who have some piety and a little bit of devotion. A tady zjevuje svoji neosobní podobu těm, kteří mají aspoň trochu zbožnosti a oddanosti. The impersonalists, they're pious and they have a little bit of devotion. A impersonalisté, oni jsou trochu zbožní a trošku oddanosti také mají. They have some devotion because they study Vedanta and they perform rituals and they perform austerities. So in this way they practice celibacy. They're following, they have some devotion to the Vedic culture. A impersonalisté, ty mají trochu oddanosti, poněvadž studují Vedantu, následují celibát, odříkání dělají. Yeah, so this is good. Therefore, they can have some realization of the impersonal, all-pervading feature of the Supreme. A proto mohou mít nějakou realizaci všeprostupujícího neosobního podoby nejvyššího. But that's as far as they can go. A to je to nejvyšší, kam mohou jít. They can't understand anything about the personality or the form of the Lord. A nemohou pochopit nic o osobnosti nebo podobě Pána. They can't even understand anything about the individual souls. A také nemohou pochopit nic dokonce i o individuálních duších. It's a kind of fuzzy, hazy realization. To je takový druh mlhavé realizace. Elementary. Elementární. Just like if, let's say you were in India the first time when the train was coming in. Takže představte si, že jste poprvé v Indii a vlak má přijet. No one had ever seen a train. A nikdo nikdy neviděl předtím vlak. So you sent out from the town, you sent 3 scouts A out in front. z města jste vyslali 3 skauty dopředu. And they were going to give reports back quickly what the train was. A oni se rychle vrátí, aby dali zprávu o tom, co to vlastně je vlak. And the train was coming at night. A vlak přijel v noci. So as the train was approaching, the 3 men, they saw a light. A jak se vlak blížil, tak všechny 3 osoby viděli světlo. Far away in the distance. Daleko, daleko vzadu.
One man, he wanted to be the first one to report what the train was. A jeden muž chtěl být první, kdo dá svoji zprávu. He ran back very quickly to the town. A velice rychle běžel zpátky do města. I know what the train is. Vím, co je vlak. What is it? What is it? Co to je? Co to je? It's a light. No to je světlo. Oh, it's a light. Train is a light. Aha, to je světlo. Aha, vlak je světlo. So then the other two, they waited longer. A ty další dva čekali trošku déle. And when the train got closer, they heard some boop, boop. A oni slyšeli takovýhle zvuk. So the second man, he ran back. A ten druhý muž běžel zpátky do města. I know what the train is. Vím, co je vlak. Yeah, we know too. It's a light. No my to taky víme, to je světlo. No. It's a light and boop, boop. Ne, to je taky světlo a ten zvuk. But the third, he waited till the train came, it stopped, he got on board, he shook hands with the conductor, he walked through the cars, everything. A ten třetí čekal, až když vlak přijel, nastoupil do toho vozu, potřel se si rukou s průvodčím a prošel všechny vagóny. Then when he came back, he said, now I'm going to tell you what the train is. A když se vrátil on, tak říkal, teďka vám povím, co vlastně vlak je. Now we know it's a light and a, horn, a sound. A my víme, co je vlak, to je světlo a ta trubka. No. Much, it's so much more than that. Ale ne, to není jenom tohleto, to je mnohem víc než tohleto, co víte. It has a light, it has a horn, but it's got so much more. To má taky světlo a má to trubku, ale má to mnohem více. Huge cars, so many different, wagons. Takže to má mnohem více, má to různé vagóny, Seats in the wagons and sedadla ve people drive. vagónech, Oh, it's amazing. mnoho lidí vevnitř. So then Úžasné. he can explain much more detail. A on mohl vysvětlit mnohem víc detailněji. So the impersonalists, they just take it, it's all light. A impersonalisté to budou, že to je všechno jako světlo jenom. And the yogis, they accept, yes, it's impersonal, but there's also super souls within the heart of the different elements. Ale jogini říkají, ano, je to všeprostupující světlo, ale také tam je na duše, která je umístěna v srdci každé živé bytosti. The super souls in the heart of every living entity. Na duše, která sídlí v srdci každé živé bytosti. That's true. It's not untrue. To je pravda, to není lež. But there's much more, and that is Bhagavan feature. Ale tam je mnohem více a to je Bhagavan podoba. And that means Krishna and his own abode and his transcendental pastimes, his beauty, his form, everything. To znamená Krishna v jeho sídle, jeho zábavy, jeho krása, všechno, co ho obklopuje. So we are practicing Krishna consciousness, and therefore we are eligible or able to understand the Bhagavan feature as well as the other two. A protože praktikujeme oddanou službu, jsme schopni realizovat podobu Bhagavána a automaticky s tím i ostatní podoby. Therefore it's the ultimate philosophical understanding. Takže to je konečné filozofické pochopení. The Christians, they have some idea also, the Father, the Son and the Holy Ghost. A křesťané taky mají nějaké takové pochopení o Otci, Synu a Svatém Duchu. But they become a little confused in trying to explain what they are. Ale jsou zmatení ve skutečnosti vysvětlit, kdo to je vlastně. Now they say that Jesus is God. Teďka říkají, že Ježíš je Bůh. The Son has become the same as the Father. Že Syn se stal stejný jako Otec. So this is Mayavad philosophy. To je Mayavada filozofie. Because the individual soul, the Son does not become the Father, they retain their individuality. Individuální duše se nestane jako Otec, poněvadž ta si udržuje svoji individualitu. It's true they're one, but then they're also different at the same time. Je to pravda, že jsou jedno, ale zároveň jsou odlišní. The living entities, for example, are one with Krishna in that they have the same qualitative nature as living beings, as spirit souls. A duše jako takové jsou jedno s nejvyšším, poněvadž mají stejné kvalitativní vlastnosti, že jsou duchovní. He is eternal and we're also eternal. On je věčný a my jsme také věční. The supreme living being, the supreme soul is conscious and
we, the living entities, are also conscious. Nejvyšší bytost je vědomá a a živá bytost je také vědomá. The Supreme Personality is full of bliss, and we also are blissful by nature. Nejvyšší osobnost je blažená a my jsme také blažení ve své povaze. So continuing in the purport, Srila Prabhupada says, although He, the Supreme Personality of Godhead, is all-pervading, everywhere present, He is not conceivable by the material senses. This is indicated here by the word avyaktamurtina. V tomto verši říká, že i když je všeprostupující přítomný všude, hmotnými smysly ho nelze vnímat. To je vyjádřeno slovem avyaktamurtina. But although we cannot see Him, everything is resting in Him. Přestože ho však nemůžeme vidět, všechno v něm spočívá. For example, the entire material cosmic manifestation is only a combination of His two energies, the superior spiritual energy and the inferior material energy. V 7. kapitole jsme si vyjasňovali, že hmotný vesmírný projev je pouze kombinací jeho dvou různých energií, vyšší neboli duchovní a nižší neboli hmotné. And then next he explains about the sun. This is also another good example. A v dalším řádku vysvětluje o slunci, to je velice dobrý příklad. Can we say that everything exists within the sun? Můžeme říct, že všechno existuje v slunci? Everything in the universe, yes. Everything's resting on the sun. To znamená, že všechno ve vesmíru, ano, všechno závisí na slunci. Because it's the warmth, the heat and the light and the energy of the sun that keeps the whole universe going. Teplo, žár a světlo udržuje celý vesmír. Who can live without the sun? Kdo může žít bez slunce? It would be real cold. To by bylo moc zima. Wouldn't it? Je to tak? How cold would it be without the sun? Jaká zima by byla bez slunce? It would be difficult to maintain these bodies. Bylo by obtížné udržovat tady ty těla. And light and so we can say everything rests in the sun, but that doesn't mean everything's in the sun planet. Že všechno závisí na slunci, nebo všechno spočívá ve slunci, ale ne, že všechno existuje ve sluneční planetě. Everything's within the sun's rays or energy. Všechno v těch slunečních paprscích se sluneční energií. But not everything's in the sun globe. Ale ne všechno ve sluneční kopuli. And not everything is inside the sun God. A ne všechno existuje ve slunečním bohu. Vivishwan. There's a demigod in charge of the sun. To je polobůh, který se stará o slunce, Vivasvan. He's also called the sun. On se taky nazývá slunce. So the sun means the sun God, the sun planet, and the sunshine. Takže slunce znamená sluneční bůh, sluneční planeta a sluneční záře. So in this way we can understand that this, like if I say the sun is in the room, in our room, is that correct? Když řeknu, že slunce je v této místnosti, je to správné? How many say it's correct? Raise your hand. Most everyone. How many say the sun is not in the room? See, a few. Also, they say the sun. See, they say the sun. Are they wrong? Jsou chybí. How many think they're wrong? Raise your hand. How many think that those who said the sun? Kolik z vás si myslí, že se mýlí? Tady ty osoby, které řekli, že some of them said the sun is not in the room. How many think they're wrong? You understand? Yes. Kolik si osob myslí, že se mýlí? Tady ty osoby. Kolik osob si to myslí? Raise your hand if you think they're wrong. They said the sun is not in the room. Tak kolik osob, zvedněte ruce, kdo si myslí, že tady ty osoby se mýlí, že není slunce. Okay. One. Only two. You think you're wrong. Ty si myslíš, že se mýlíš, jo? No. Okay. No, the fact is that everyone was right. Fakt je, že každý měl pravdu. If you understand that the sun is in the room through the sunshine, but the sun planet or the sun God is not in the room. To znamená, když jsme si mysleli, že slunce je přítomné tady v té místnosti skrze svoje paprsky, ne jako planeta osobně.
like the Mayavadis, they like to use this slogan, Tattvamasi. A Mayavadis používají slogan Tattvam Asi. You are that. Ty jsi toto. So they're saying that it's very vague and impersonal, but they're thinking they are the supreme. Tak všechno je jako takové neosobní, ale oni si přitom myslí, že oni jsou nejvyšší. It's like the Beatles, they're saying, I am you and you are me and we are all together. Jako Beatles říkají, že já jsem ty, ty seš já a všichni jsme všechno. That was during their impersonal period, before they met Srila Prabhupada. To bylo během jejich impersonální periody a než potkali Šrilu Prabhupádu. I am you, you are me, we are all one. Já jsem ty a ty seš já a všichni jsme všechno jedno. That's what they learned from TM before they came to Krishna consciousness. Toto se naučili z TM, transcendentální meditace. But it's not that I am you and you are me. No, Krishna says, I'm me, you're you, and all these kings are all individuals and will never be merged together. Ne, že já jsem ty a ty seš já. Krishna říká, že já jsem já a ty seš ty a všichni tyhle ty králové okolo, ty všichni zůstanou individuální bytosti. Krishna has the power to change material energy into spiritual energy if he likes. A Krishna má moc, že změní materiální energii na duchovní energii, když to chce udělat. Because he has all mystic powers. Protože má všechny mystické síly. Just like, for example, if you put an iron rod into fire, it becomes like the fire. Stejně jako když vložíš železo do ohně, tak se za chvíli stane ohněm také. Just like fire. It can even be red hot and it can burn. Dokonce stejně jako oheň, poněvadž se stane červeně ohnivé a spálí. So when things are in relationship with Krishna, then they become spiritualized or Krishnaized. Takže když se věci dostanou do kontaktu s Krishnou, tak se zduchovní nebo skršnovatí. Just like when you go on Sankirtan and someone gives you some money, well, you're Krishnaizing that money by taking it and using it for Krishna. A když jdete na Sankirtanu, dostanete nějaké peníze za knížky, tak vy je skršnovatíte tím, že si je vezmete do kapsy. And when we go to the printer and we print some books, we're Krishnaizing that paper, that ink, everything. A když jdeme k nějakému tiskaři a vytiskneme knížky, tak my skršnovatíme ten papír, ten ingoust. Before it was just paper, but now that it has been transformed and become the words of Krishna, therefore it becomes as good as Krishna. Protože předtím to byl obyčejný papír, ale poněvadž teďka je to transformované na to, že tam jsou vytisknutá slova Krishny, tak je to skryšnované. So just continue in the purport. Yet, one should not conclude that because he, Krishna, is spread all over, he has lost his personal existence. Přesto bychom neměli dojít k závěru, že když se nejvyšší Krishna rozpíná všude, ztratil svou osobnost. To refute such an argument, the Lord says, I am everywhere and everything is in me, but I am still aloof. A aby vyvrátil takový argument, sám říká, já jsem všude, vše je ve mně a přesto jsem stranou všeho. I remember when I was a new devotee, we were studying the Ishopanishad. Si vzpomínám, když jsem byl mladý odárný, tak jsme studovali Ishopanishadu. Srila Prabhupada was there and every day we were studying the different verses of Ishopanishad. Srila Prabhupada tam byl přítomný a my jsme každý den studovali jeden verš Ishopanishady. So one of the verses was, the Supreme Lord is far away, but he's very near as well. A jeden verš říkal, že nejvyšší pán je velice daleko, ale zároveň je velice blízko. How do you understand that? Jak to můžeme pochopit? So we have to throw away all of our material ideas of things. Takže my musíme zahodit všechny naše materiální nápady. He's far away, but he's very near as well. On je velice daleko, ale zároveň je velice blízko. The Supreme Lord walks and he does not walk. Nejvyšší pán chodí, ale také nechodí. He's within everything and then again he's outside of everything. On je uvnitř všeho, ale zároveň je vnějšku, vně všeho. Sounds like, you know, the LSD people. To zní jako LSD, lidi, kteří berou. Yeah, but that's how they try to think, but that's speculation.
Oni se takovýmhle způsobem snaží přemýšlet, ale to je spekulace. Yeah, Krishna is more advanced and more exalted than we can accomplish by any kind of speculation, even drugs or whatever. Krishna je mnohem více pokročilý, než braní nějakých drog nebo nějaká spekulace. In the Vedas it says that the Supreme Lord, the Padipado, he has no hands, but yet he can accept all offerings. Ve Vedách se říká, že nejvyšší pán nemá ruce, ale zároveň může přijmout všechny obětiny. So the impersonal says, aha, no hands. Impersonal. Takže impersonalista hnedka, hele, nemá ruce, takže žádný ruce. But what about the other part, that he can accept anything that's offered? Ale co o té druhé části té mantry, že může přijmout všechny obětiny? You have to have hands to accept. Musíš mít ruce, abys přijal obětiny. So the solution is, he has no material hands, but he has spiritual hands. Takže závěrem je, že on nemá materiální ruce, ale má duchovní ruce. Okay, he gave the example of the government. Yes, and the final sentence of this purport summarizes it. Last two sentences. The creation takes place by the diffusion of his, God's or Krishna's different energies, and as stated in the Bhagavad Gita, Vishtabhyaham idam Krishnam. He is everywhere present by his personal representation, the diffusion of his different energies. Takže poslední dvě věty významu jsou: ke stvoření dochází rozšířením jeho různých energií. A jak uvádí Bhagavad Gita 10.42, Vishtabhyaham idam Krishnam. Prostřednictvím svého osobního zastoupení rozšíření svých energií je přítomný všude. So are any questions? Otázky nějaké? This is a lot to absorb in one. Je toho dost na absorbování na jednu lekci. Some of the devotees, of course, you've heard this before, but if this is the first time you've heard it, it's a lot to absorb. Samozřejmě, že někteří odáni už to slyšeli víckrát, ale pokud to slyšíme poprvé, tak je toho opravdu dost. Takže má někdo nějaké otázky? Bylo vysvětleno, že když někdo není zaměstnan v dané službě, tak nemůže pochopit nejvyššího pána. Někdo může namítnout, že je to jenom výmluva, že my nemáme dostatek argumentů, protože to neumíme vysvětlit, tak proto říkáme tohle. There could be argument that we say that one who is not engaged in devotional service cannot understand the Supreme Lord, but they can argue that this is like Circular philosophy. no, this is excuse. Oh. This is excuse because we have not so many arguments how to understand Krishna. How to explain Krishna. Yeah. Well, the thing is, Krishna himself says it. It's not that we say it. He says it. He says, Bhaktyamam abhijanati yavanyascha smitatvata. Problém je ten, že Krishna to říká samotný, že Bhaktyamam abhijanati yavanyascha smitatvata. He personally says, I cannot be understood. I don't reveal myself except through devotional service. On sám říká, že já nemohu být pochopen, nebo já se nezjevuji jenom těm, kteří jsou zaměstnáni v oddané službě. So, these people, they accept the Vedas? Přijímají tady ti lidé Védy? Oh yeah, you have to. If you're impersonalist, you're a Vedantist, you have to accept the Vedas. Takže jestli jsi impersonalista, vedantista, musíš přijmout Védy. So Bhagavad Gita is part of Mahabharata, and Mahabharata is part of the Vedas, fifth Veda. Takže Bhagavad Gita je částí Mahabharaty a Mahabharata je částí Véd, je to pátá Véda. It's like the four Vedas, they're considered the mother, and then you have the Puranas are the brother, and the Smriti, they're the sisters, so they're all related, and they're saying the same thing. Takže Védy jsou jako matka, teďka potom Purány jako bratr a Smriti jsou jako sestry. So Mahabharata is Smriti, Shastra, it's part of the Vedas. A Mahabharata jsou Smriti, takže to je část Véd. And even if you don't accept Mahabharata, even in the Rig Veda, it also says that Krishna is the source of everything. A když nepřijmeme Mahabharatu, tak dokonce i v Rigvédě je řečeno, že Krishna je zdroj všeho. So you may say that we just made that up because we don't have good arguments, but that's Krishna's statement. Ty můžeš říct, že my jsme si tohleto nějak vymysleli,
ale to je Krishnův prohlášení. Well, the proof is that you're not engaged in devotional service and you don't understand. You're the perfect proof. Ale důkaz toho je, že ty nejseš angažovaný v oddané službě, tak proto to nechápeš. And we are engaged in devotional service and we do understand. Ale my jsme angažovaní v oddané službě a my to chápeme. We're nothing special, but the special thing is because we're engaged in devotional service, we're able to understand this. My nejsme nic speciálního, ale speciální je to, že my jsme angažovaní v oddané službě a proto to chápeme. And the result is that the devotees get to go back to Godhead and associate with Krishna. And the impersonalists, they just merge into his Brahman effulgence for some time. A výsledkem je, že oddaní půjdou zpátky k Bohu, združovat se s nejvyšším pánem, kdežto impersonalisté se jenom stopí s neosobním brahmanem. Takým způsobem jako je možné, že oddaný, že provozuje oddanou službu, tak realizuje jako první hned jako nejvyšší osobnost Goswami přímo, aniž by prošel těmi jako stády, že napřed realizuje Brahman, potom Paramatmu a potom teprve dojde k tomu nejvyššímu jako osobně. What is the way that devotee who is practicing devotional service is directly realizing the supreme absolute personality, Bhagavan feature, and that he is not going through the Brahman and then Paramatma and finally the Bhagavan realization? Many ways. Mnoho způsobů. Through the Archa Vigraha. Skrze Archa Vigrahu. The deity is directly Krishna. Protože božstvo je přímo Krishna. The impersonalists, they don't like to worship deities. Impersonalisté neradi uctívají božstva. There's a group called Arya Samaj. They say, God is everywhere, why should I go into the temple and worship? Tam je skupina Arya Samaj, která prohlašuje, že Bůh je všude, proč bych chodil do templu. So if he's everywhere, he's also in the temple. A když je všude, tak on je taky v templu. No, we don't want to see it. A ne, my to nechceme vidět. So we accept that Krishna personally, this is not just when Krishna appears as the Archa Vigraha, that's a personal manifestation. My přijímáme, že když se Krishna manifestuje jako Archa Vigraha, to je osobní přítomnost. That's internal energy. To je vnitřní energie. Now, the mountains and the stones, that's his external energy. Takže hory a kameny, to je jeho vnější energie. We don't go and worship any stone or any mountain. My nechodíme a neuctíváme jakékoliv kameny nebo nějaké hory. That's impersonalism. To je They impersonalismus. say, oh, the dog is God, the tree is God, the mountain is God. Oni říkají, že pes je Bůh a strom je Bůh a hora je Bůh. Or Dridra Narayan, that's the most offensive when they say, the poor man on the street, he's Narayan. Oni říkají Daridra Narayan, že chudý člověk na ulici, že je Narayan. So they concoct Dridra Narayan Seva. So they give some charity to the poor beggars on the street and they think this is service to Narayan. Takže říkají Daridra Narayan Seva, to znamená, že když dáme nějaký trošku milodaru nějakému chudákovi na ulici, to je služba Bohu. But that is not worship of God, that is just Maya, that's illusion. To není uctívání Boha, to je jenom mája, iluze. Because if they actually understood that everything is Narayan, then why only they worship the poor man as Narayan? What about the rich man? Is he also Narayan? What about the goats you eat? Are they also Narayan? A jestliže chápou, že všechno je Narayan, takže proč uctívají jenom toho chudáka na ulici, proč neuctívají taky bohatého člověka, který je taky Narayan, a proč neuctívají tu kozu, kterou jedí? They eat goats, so are they Narayan also? Tedy oni jedí kozy, to je taky Narayan. So one way is through the Archa Vigraha, another way is through his name. Takže jeden způsob je skrze Archa Vigrahu a druhý je skrze jeho jméno. Mama Chintamani Krishna Chaitanya Rasa Vigraha Purna Shuddho Nitya Mukto Binnadvam Nami Namino. Krishna and his name are absolute, they're the same. Krishna a jeho jméno jsou absolutní, jsou stejné. And we worship Krishna through devotional service, through disciplic succession. A my uctíváme Krishnu skrze oddanou službu, skrze žákovskou posloupnost. We accept that Krishna's instructions are coming down through the chain of parampara. My přijímáme, že Krishnovy pokyny přicházejí dolů skrze řetězec guru parampary. Whatever Krishna wants me to do will be told to me by my spiritual master. Všechno, co mi Krishna chce říct, abych udělal, mi bude řečeno skrze duchovního mistra. Also the scriptures,
Krishna is directly speaking Bhagavad Gita, so that's why we're reading Bhagavad Gita. Také písma. Krishna mluví skrze Bhagavad Gitu, proto čteme Bhagavad Gitu. We worship Krishna through his Bhagavad Gita. My uctíváme Krishnu skrze jeho Bhagavad Gitu. Krishna says, anyone who reads Bhagavad Gita worships me by his intelligence. Krishna říká, že kdokoliv čte Bhagavad Gitu, mě uctívá inteligencí. Because Bhagavad Gita is personal. It's spoken by personal Krishna. Protože Bhagavad Gita je osobní, je vyslovena osobou Krishnou. And we hear his pastimes. They're also personal. A nasloucháme o jeho zábavách, ty jsou také osobní. Mayavadis don't like Srimad Bhagavatam. Mayavadis nemají rádi Bhagavatam. They like the Upanishads. Oni rádi Upanishády. But because the Srimad Bhagavatam has too many pastimes, personal pastimes. Protože Srimad Bhagavatam má tolik mnoho osobních zábav. Oh, it's all Maya. Get it away from me. To je všechno mája, musíme z toho zbavit. But the devotees, they like Srimad Bhagavatam because it's Krishna's personal pastimes. Ale odaní mají rádi Srimad Bhagavatam, poněvadž to jsou Krishnovy osobní zábavy. We're doing exactly what Krishna says for us to do. Therefore, we're personalists. My děláme přesně to, co po nás Krishna chce, proto jsme personalisti. Krishna says, surrender to me, always think of me, become my devotee, and we're doing it. Krishna říká, odevzdej se mi, staň se mým oddaným, a my to děláme. So we're personalists. Takže my jsme personalisti. We're not impersonalists. Nejsme impersonalisti. The impersonalists say, I don't need to surrender to him. I'm also God. Tattvamasi. Impersonalisté říkají, já se nemusím odevzdat, já jsem taky Bůh. Tattvamasi. Soham. Soham. I'm the same. Já jsem stejný. So Krishna says, surrender to me, and they say, I'm the same. Why should I surrender? Krishna říká, odevzdej se, a oni říkají, já jsem stejný, proč bych se měl odevzdávat? So the devotees are submissive, and the non-devotees, impersonalists, they're not submissive. Takže oddaní jsou velice podřízení, kdežto impersonalisté se nepodřizují. They always have some other idea, their own idea. Vždycky mají nějaký jiný nápad, jejich vlastní nápady. Krishna says, why don't you engage in my service? Krishna říká, proč se neangažuješ v mojí službě? It's all one, whatever you do, it doesn't make any difference. Je všechno jedno, cokoliv děláš, to nedělá žádný rozdíl. Krishna didn't say that, Krishna to neříká. but that's their idea. So they're very troublesome. Takže proto mají problémy. Chanakya Pandit says, if you have a servant that's always talking back, he's not a good servant. Jestliže máš služebníka, který ti furt odpovídá, tak to je špatný služebník. He's always got some replies. Furt má nějakou odpověď na vaší... Can you go bring the foodstuffs? Můžeš přinést nějaké jídlo? I'm not sure it's the right time right now. Já si nejsem jistý, jestli je teďka zrovna správná doba. I don't think so. They're not warm yet. Je příliš vedro, nejsem si jistý s tou dobou. Perhaps later. Možná trošku později. Why do you want to eat now anyway? A proč vlastně chceš teďka jíst? Didn't you? I already gave you food before. A teď už jsem dělal předtím jednou jídlo. You shouldn't eat so much. Neměl bys tolik jíst. So in this way, the servant is trying to instruct the master, becomes a mess. A potom se služebník snaží dávat pokyny svému pánovi a je z toho guláš. So the impersonalists are like that. They never just accept anything straightforward. A tohleto mají impersonalisté rádi, poněvadž ty nemají nic přímočaré rádi. They like to twist the prefixes and the suffixes and give different meanings. Poněvadž se snaží velice dobře překrucovat předpony a přípony, jsou velice expertní v tom. But the devotees, they just accept the mukhya, the exact meaning, not the gona, not the speculative meanings. Ale oddaní mají rádi mukha, to, co je přímé, to, co je správné vysvětlení, ne gona, to, co je všechno okolo, nějaké to nějaké ty přívažky. Other questions? Nějaké jiné otázky? Okay, so we'll stop there. Thank you very much. Bhagavad Gita as it is, ki jai. Jai.